No, znam tady Deadman a jsem tu se Soukupem. Čus! Jak se máš? Dobře. A dneska natáčíme Biostand. Pak vím, že jsme tak dlouho že jsem tak dlouho nenatáčelo. Já ty bloky se nám strašně líbily. Takže. Měl hodně úspěch. Tak co bylo jenom na dělo? Necháme si říkat tenhle tým. Tak jo. Tak už jsme hráli po screenu, jak je vidět. No a přívadou my jsme to projeli a máme druhý místo jsme měli. To bylo pěkně váje. Dva boky natáčet. Tamo, ne! To ne! Naše boxíky! Kámo, děláš si... Kámo, jdi do háje! Hej, kámo! Ne! Kámo, žádný takový... Bálo, co to... Ču... Okej. Okay. Okej! Okay. Dobře, to se nepovedlo. Minus dva, jste v pohodě ještě. Okay. Abyste viděli, tak tady Deadman má jenom 2362. Zavři zobák. Zavři zobák. A ty máš. A dívejte na můj skin. To je můj skin. No, dám. Toto je mé skin pačenka. Jsme si předtím, jsme ještě předtím hráli a koupil jsem. A Patrik mi ji musel náhodně koupit. A, teda, Deadman, pardon. Jo, a kdyby něco, tak tahle kačinka se vyplatí. Stokrát. Ne, když jsme zabili Nitu. Já ji zabil. Ale tady, tady prostě. Tyson, Tyson! Kamo, vyzítí, Tyson! Jo. Kamo, vyzítí. Oh. Jo, říkám Tyson, kámo. Já jsem jí vyrazil tady. Je tamhle bedno. Jo, kámo, zničí. Hej, ta kočenka se vyplatí. Kámo, já tě půjdu chránit, kámo. A ještě znič to. Ta kočenka se vyplatí. Kámo, já jdu dopojit se dodit tu letku. Jo, jo. Já ještě nemám nabitou. Nejdu hodit dopojit. Hej, kámo, bro. Co, kámo. Kom, kámo, no tak ne. No tak to si děláš. Kámo, v něm. Kámo, já okej. Okej, já se na tohle to vypachu. To se nepovedlo. Hej, já řeknu jo, něco lidi, to kačenka se vyplatí, tak si ji kupujte, jo? Jo. Turita je kačenka. Zapojím vema. No, něco je zase, já už mám tady něco zase free. Já taky. Je 70 token doublerů. Já ne. OK. Já mám taky. Mám tady Rockstar. Já vím, to já mám. No, vím, a já nekecám, dámy a pánové, já ho ve skutečnosti mám. Já mám zase kačinky. A ukaž mi skin na kouto. Já. Něco tam to si jenom ukazují skiny. Mecha bouka. No tak dělej už. Dívejte na mýho koltíka. Je to nechutný, napište to do komentářů. Napište do komentářů, který je lepší. Já si asi koupil na Bova upgrady. To mám jenom na power to. Kamu, kamu kupuju si bulo. To jako koupil jsem si bulo. Děláme to jeho web team. You are security. Albo si to vyměníme. No tak jo. Jo. Jak jsem koukal, tak si předtím ještě hrál na Majka. A mám special skin na Majka. No. Který má jenom ohně. A vidíte mačka kajavíko. Takže napište do komentářů. Hashtag mačka si kajavíko. Kolik máš minut? Tady. Napište hashtag. Mačka si kajalí. Já mám to otázku. Boxík, boxík! Můj boxík! Kámo, bou! Já jsem háje, tady je Nita! No, tak já jsem háje, já jsem ne, nechci pít. Kámo, vypadni Nito, vole. Ne. Číňan, utíkej, Číňan! Ale fakt, koukněte se na jeho míno. Jméno, napiš... Napište... Napište hashtag číňanský geny. Vyberte si buď hashtag mačka si. Nita! Nita! Hoši Nita! Kámo! Ne!
Napište buď hashtag mačka si kajan, alebo hashtag číňanskej gene. Spíšte číňanskej gene. Jo, napište hashtag číňanskej gene. Ne, ho. Tvaru, já si beru prostě toho. A ukáž svoji legendu. Má milion lidí, to je jediná legendánka a on má, a řekni svoji legendu. Spiky, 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 I'm fine, motherfucker. My jsme úplně stejně, my máme jenom každý jednoho legendárního brawlera. Což mě je úplně k ničemu. Aby ještě pro... What the fuck? Co je? Pardon, koukáme se na ty milchtárny, jo? Nevím, kdo hrytáme. Lidi, a víte, co je Lior? Napište to v komentářích, jestli se umíš nevíte. Jo, umím. To ani vysvětovat nemusím to. Napište do komentářů, kdo třeba z vás hraje Bravo Star. Mě by to hodně zajímalo. A potom zkusíme dva z vás si dát do našeho klanu. A ten klan máte v popisku. V popisku videa. Tam se... Ne! Kamu za mýho! Agent musí, jo. Já myslím, že on... OK, jo. Kamo, nitka. Pohodka. Kamu, kde ty? Rosa bude mrtvá. Pohodky, hoši. Tady ta bude mrtvá. Tak pojď, tak pojď! Ro... A potom já a Soukup jeden, dva z vás půjdeme s vámi hajat. Jo. Co vy si vyberete? Musíme vědět váš nejk na Bravo Stars. Musíme vědět váš nejk. No jako jméno prostě. Já si například jmenuji Ogi s měkkým i. A Patrik se jmenuje, teda Deathman se jmenuje dva vy. Dva vy, jdemu. Dvě v a jedno i. Kámo, mě to tady nabízí, Taru, za 169 gemů? Jo, ne, to nabízí za 36. Ty máš, ale. Já vím. To by to nabízí jenom upgrady. Jo, dámy a pánové, já mám celý mítřík tým, on ne. No, tak já mám nějaký epický. Tohle to je... Sali, vole. Mám pár jeden za tobou. Pardon? Kolik máš minut? 7. No tak to asi dáme do těch kolik. Dáme to do 11. No tak jen. A lidi, možná zítra, až vyjde Big Game, pokud... Tak tam... natočíme video z Big Game. A zkusím sem dát i webkameru. A pokud mě potkáte, tak neotajovujte. Ne. Žádný podpisy nebudou. Nedávej webkameru, protože tě pak poznaj a bude ušit. Deadmane, dáš mi podpis? Možná ne, já už jsem jednou jel na kole. A víte, co se mi stalo? Já jsem jel a najednou nějaký fanoušek. Dáš mi podpis, Jiří Belzere? A byl to malý kid. Jo. Byl mu teprve 5. A právě ten kid mluví. Ne, to není on. To je můj bajácho. Pozdrav. Abyste viděli... Pozdrav. Luko, pozdrav. Čus. Děkuju. Abyste viděli, tak jsou... Tak ještě... Kamo, tam jsi to hodil, prosím tě. Hala, trafil jsem mu tak, že zavři zubák. Hej, my máme všechno... Kamo, on na útku. Kámo, on se zneviditelný. Ahoj, ahoj. Ahoj, ne, kecom. Já jsem hodně. Jo, tak ho zav. Kámo, budeme mít desítku. Kámo, Janiku, tady je Jessie. Ona se nechává zničit. Ona vlezla do poisonu kvůli jednomu powerpointu, aby měli dvojku. Kámo, ty se zneviditelný a jdu po Karlovi, kámo. Karlo, jo, pojď. Jo! Jezus, fuckies. Yes! Ty jsi ještě hodně odpůjma. Jo, kamo, uslovná. A je tady update, je tady nový brawler ty. Pokud ho můžeš ukázat, jestli nechceš. Jasně, pohodě. Je to, zkusí nám training. Je to nebo nebo. Je to Tailwag, jako Dynamite Mike. A kdo nezná tuhle haju, tak máte v popisku, jasně? Děkuji.
A tak jen vypadá, a tak jen tu uvidíte, jak vypadá, kde za ním bojujete. To uvidíte jako malou synu, neříkej to, jo? A potom napište do komentářů, komu se to ukazuje. A dívejte na ulicinu. On vyhodí svoji normální hlavu. Aha. A prostě ona půjde do tím nepřítelem. A potom je smona, já se daj. Tady, tady máte tyko. Napište hashtag tykova hlavu. Ale fakt tohle lupka se neomrzí, tam mě strašně baví. Tam... A minulý měsíc jsem si dal i Bibi. Jo, a kdyby něco, tak má hudušný hlas. A do hraje Biostar a je na jadře Mortis má takovej hlas. A napište, že máte Mortisa. Kolik minut teďka, kdybychom to dali do těch jedenácti? Jo. Kolik? Deset. Tak. Dáme jednu hru, ale to si dám Bou. Jo, kamo. A Bula. Víš, že Bou je úplně na stejný skoro způsob jako Bula? Tak jdeme. Co? Tak to dáme do 12, no. Ještě jednu hru uvidíme. Až dokončíme tuhle hru, končí video. No, musíš dát taky, aby ti dali odbírat. Já vždycky třeba ve videu dělám, že řeknu, dejte mi 200 lajků a... Jo, a Soukupovo, kanál na ten popisku! Já tam jdu, kdy vidíte. Ty jsi umlel? Jo. Nevím. Takže, dámy a pánové, no, tady. Nevím, jsme to úplně. Dámy, tak jo, lidi, ukonči to. Nazdar všichni. A řekni odběr, lajky. Dejte. A zvoneček. Odběr, lajky. A zvoneček.